Hustý. Takže bonus prostě. Jdem. S tím štěstím teda. Extra. Povídej, povídej. To je dobrý, to je dobrý. No, takže, jak jsme se bavili, co se, a to zase, to si myslím, že zpátky jakoby zapadá do celého toho konceptu soustředit se víc na ty maličkosti a na tu cestu a na ten proces jako takový, než na ten finální výsledek. Je právě to, že ano, budeš mít ty lidi, kteří se dostanou tam, kam chtějí a budou šťastní a všechno funguje tak, jak má, to je super. Ale zase, to není ta většina. Ty většině se to nepovede. A tam už samozřejmě závisí potom na tom, jak ty k tomu přistupuješ. Takže to je to, o čem jsme se bavili, že ano, ty můžeš hrát NHL a můžeš být extrémně šťastný a může to být všechno super. Ale stejně tak, můžeš hrát třetí ligu, během toho chodit do práce, nevydělávat si tím peníze a můžeš být stejně šťastný nebo líp. Na to můžeš být ještě. Stejně tak můžeš hrát NHL, může tě to bavit prvních pár roků, protože to je něco novýho, je to ten tvůj cíl, kam se chtěl dostat. Jo, zase, tím nechci říct, že člověk nemá mít cíle, to určitě ne, nějaký jakoby dlouhodobý a krátkodobý cíle člověk musí mít, to je jasný. Ale to, co jsem chtěl říct, je to, že zase můžeš hrát NHL, dáš si prvních pár roků, budeš z toho nadšený, dostal ses tam, kam ses chtěl, všechno super, pak si na to zvykneš, najednou tě to, jo, může tě to přestat tolik bavit, už nemáš jakoby kam dál se posunovat, což je, já si myslím, obecně na tomto superově je to, že ty pořád máš, když máš pořád tu možnost jakoby se dostávat někam dál a furt máš jakoby vidinu něčeho, že se někam můžeš někde posunout, tak tu samozřejmě ztratíš tím, když se dostaneš na ten absolutně nejvyšší level. Logicky. Tím nechci říct, že to je špatný. Pokud ten tvůj cíl je jakoby třeba ten Stanley Cup nebo něco a není to ten každodenní přístup, jak jsi zmínil. Přesně tak. Pokud si vezmeš jenom několik jednu nebo pár specifických věcí, na kterých se soustředíš, tak jakmile ty se k ním dostaneš, tak ty potom buď si najdeš něco jiného, anebo nenajdeš. A když si nenajdeš to něco jiného v tom, tak pak bude složitý se v tom jakoby orientovat a nějakým způsobem v tom pokračovat dál. Takže potom samozřejmě můžeš mít ty lidi, kteří se dostanou na ten level, hrajou NHL, vydělávají neskuteční peníze. A máš kluka, který hraje zase tu třetí ligu, chodí mezi tím do práce a je desetkrát šťastnější a desetkrát spokojenější než ten kluk, který hraje právě třeba tu NHL. Protože ty peníze jsou neskutečně zavádějící, samozřejmě, to je jasný a to se jednoduše samozřejmě říká lidi, kteří třeba nejsou nějakým způsobem finančně zajištění a ta finanční stránka je pro ně problém, těm těžko budeš takhle jakože argumentovat, že to není důležitý, protože do určitý míry to samozřejmě důležitý je, to je jasný. Já jenom říkám to, že člověk má ty peníze a má ty možnosti, neznamená samo o sobě, že bude šťastný v životě a že ho bude bavit to, co dělá. Takže tam je to takový trošičku tady v tom zavádějící, že tam je důležitý najít si takovej, já si myslím, fakt jako zdravý přístup nejenom k tomu sportu a k tomu hokeji, ale obecně k tomu životu, tak aby to jakoby nějakým způsobem, jo, pro člověka fungovalo. A pak se vracíme zpátky právě k těm depresím, vracíme se k alkoholu, vracíme se k drogám, jo, a tady ty věci, protože jo, pak už ty lidi se dostanou tam, že oni si nejsou schopní nic v tom životě najít, co by vyloženě je jakoby zvedalo z postele ráno, no a pak se začnou takhle uchylovat k různým stimulantům a dalším věcím, aby nějakým způsobem, jo. Ale co se týče těch dlouhodobých, krátkodobých cílů, já jsem tyhle věci hrozně řešil, ale přijde mi právě hrozně zajímavý, nebo postupem času jsem zjistil, že ten tvůj přístup je jakoby tisíckrát lepší, prostě být tady a teď, protože člověk jakoby potom žije v budoucnosti a v zásadě se nesoustředí na to, co je tady a místo toho, aby ráno stal a udělal to, co má, tak jakoby přemýšlí nad tím, co bude. Chci se zeptat, máš nějaký takhle jakoby dlouhodobý, krátkodobý, a nemusí se to jednat jenom hokej, nebo spíš jaký na to máš pohled, jakoby, jestli takový i pozitivní, ve smyslu, jak jsi to zmínil, s tím porovnáním žít tady a teď a mít dlouhodobý, krátkodobý cíle, tak jakoby jak na to pohlížíš takhle?
Já určitě mám, že jo, jak jsme se bavili, jo, nejenom v tom hokeji, ale potom samozřejmě v tom, co bude potom a nějak, jo, dejme tomu nějaká ta posilovna, tady ty typy věcí a nějakým způsobem se potom pohybovat v té branži, v tom fitnessu, v tom tréninku a tak podobně. Hmm. Ale to je to, co jsem říkal, že ano, člověk má nějaký dlouhodobý cíle a má nějakou vidinu toho, kam se chce dostat, ale jakmile mám ten dlouhodobý cíl, tak já nebudu každý den přemýšlet o tom dlouhodobém cíle, protože už vím, jaké je. A já nic nevyřeším tím, že budu furt přemýšlet o tom, že jednou někde něco chci dělat. Já řeším to, jo, já mám ten checklist a já řeším to, jak den za dnem se budu posunovat blíž k tomu cíli. Že jo? Když vezmeš hokej, tak problém spousty lidí je v tom, že oni, že se začne hrát ten zápas a oni přemýšlí o tom, jak bude ten výsledek vypadat na konci, jaký bude ten stav toho zápasu na konci. Ale k tomu pozitivnímu stavu se nedostaneš tak, že budeš přemýšlet o tom, kolik to je. Ty se k tomu dostaneš tak, že vylezeš na ten led a přemýšlíš o tom, co těch 30, 40, 50 vteřin na tom ledě uděláš. A potažmo, co potom udělají ty tvoji spoluhráči. A takhle, když to skládáš, střídání po střídání, tak se na konci potom můžeš dostat nějakému výsledku. A to si myslím, že se relativně jakoby dá srovnat i potom k tomu životu, co se týče těch cílů a tak podobně. To znamená teď, že jo, pro mě, já mám sezónu, ještě nevím, kde budu, uvidíme, jak to celý nakonec dopadne, ale já vím, že tady ráno v těch 6 hodin nebo v těch 6:45 několikrát týdně musím být, nebo musím být někde jinde, musím se připravovat, musím dělat všechny tady ty věci, které vím, že jsou proto důležitý a prostě přesto nejde vlak. Jo, to tak prostě je, člověk ví, co musí udělat k tomu, aby to nějakým způsobem fungovalo. To znamená, že jo, já tady teď nesedím a nepřemýšlím o tom, co bude na Vánoce a kolik budu mít bodů na konci sezóny a kde budu hrát a jestli to bude takový nebo to bude takový. To teďka není pro mě absolutně aktuální. Pro mě je teďka aktuální to, abych zítra ráno vstal, byl jsem tady, udělal jsem si to, co vím, že si potřebuju udělat. Otrénoval jsem si tak, jak si potřebuji otrénovat, abych během toho dne udělal to, co si potřebuji udělat zase, ať je to, co se týče toho, co bude během sezóny, abych byl hokejově připravený, ale stejně tak, abych se připravoval postupně na to, co bude potom v tom, co chci dělat. Takže aby během toho dne bylo i něco, co směřuju mimo ten hokej a směrem k tomu, kde bych se chtěl pohybovat potom. Takže to, co jsem chtěl říct, je to, že ano, dlouhodobý, krátkodobý cíle mít je základ, to je jasný, ale když budeš furt jenom přemýšlet o tom, co bude za 3, za 4, za 5, za 6 let, se nikam jakoby moc neposuneš, že jo? Tráva nebude zelenější. Spousta lidí si myslí, že když jo, budou vydělávat tolik peněz, budou mít takový auto, budou mít takový barák, budou dělat tohle, budou moci jezdit místo jedný dovolený na tři, jo, že ten život jako takovej bude lepší. A on nebude lepší, že jo, to prostě k tomu se spousta lidí postupně takhle jakoby asi dopracuje, že o tom to až tak úplně není a že ty materiální věci jako takový tě udržuješ šťastným jenom určitou dobu, než si na to zvykneš, že jo? Všichni chceme jezdit v Rolls-Royce a tak podobně, ale i ten Rolls-Royce tě omrzí. A ty se potom probereš, budeš mít rok Rolls-Royce a ten Rolls-Royce pro tebe za rok bude to samý, jako je pro jinýho člověka, jiný normální třeba standardní auto, když to tak řeknu, nebo něco takového, nevím, jestli je to úplně dobrý příklad, ale Je to všechno, co se týče těch materiálních věcí, strašně relativní a takže ten můj přístup obecně k tomu životu jako takovému je ten řešit to, co budu dělat zítra, co dělám dneska, tak, abych se postupně vždycky posunoval k tomu, kam se chci dostat a abych si do nějaké míry aspoň splnil ty dlouhodobější cíle, které mám, ale k tomu, abych si je splnil, se nedostanu jinak, než že budu řešit to, co je dneska a to, co je po případě zítra. Okay. Ještě se chci zeptat, jenom jako pokud chceš, ale měl jsi nějaký špatný vlastnosti, který jsi překonal? A jak? Jo, to jsem určitě měl a asi i mám. Já si myslím, že
Jako teď nemyslím, aby si na sebe házel špínu, to vůbec ne, myslím tím jakoby spíš ukázat, protože jde vidět, že na sobě pracuješ, jako prostě mentálně jako ten seberozvoj, že tam jde vidět, že o těch věcech přemýšlíš, jestli je nějaká vlastnost, kterou jsi měl a jako, kterou se já snažíš si nějakým způsobem potlačit a třeba jak a třeba spíš. Já si myslím, že jakoby určitě nejsem si jistý, na co bych jakoby specificky ukázal jednu, dvě věci, že tohle jsem věděl, že je špatně a že to je potřeba zlepšit. Já si spíš myslím, že to je obecně takový jakoby vývoj toho člověka, že ne každý člověk je vyloženě ve stejné etapě toho života v tu samou dobu. To znamená, já když to vemu, v tom hokeji máš takovej, dejme tomu, máš takovou fázi toho přechodu z toho juniorského do toho profesionálního hokeje. Hmm. A já třeba osobně jsem ten člověk, který, když to tak řeknu, měl mnohem lepší jméno a mnohem lepší reputaci v těch 18-20 letech, než mám teď, dejme tomu. Ale přitom paradoxně, teď jsem tisíckrát lepší v tom, co dělám, než jsem byl tenkrát. Ale většina lidí to pravděpodobně jakoby neví, protože to třeba nemusí být až tolik jakoby vidět, pokud vyloženě nevíš, co zatím je a vyloženě specificky nesleduješ jenom dlouhodobě jednoho toho hráče, tak je to to může být trošičku asi zavádějící. Takže tím jsem chtěl říct to, že já jsem třeba ten člověk, jak mentálně, tak sportovně, tak fyziologicky. Já když jsem byl na tom rozhraní těch 18-20 let a na tom rozhraní toho profesionálního hokeje, tak já jsem asi si myslím ani v jedné stránce nebyl připravený na ten level, na kterým jsem byl, když jsem procházel těma juniorskýma nároďákama našema, mistrovství světa, 18 let, 20 let, tady ty věci, potom, že 21-22 KHL, tady ty věci, tak já si myslím, že většina těch úspěšných kluků v té fázi byla jak sportovně možná až tolik ne, ale možná v tom přístupu a mentálně na tom byli mnohem dál, než jsem byl já. A v tom já si myslím, že jsem se nějak hodně posunul. Jako krásně třeba konkretizovat? Konkretizoval bych to asi zase tam, já si myslím, že to je spíš taková jakoby dlouhodobá záležitost toho, jak člověk přistupuje k tomu, co funguje, k tomu, co nefunguje a jak vlastně přemýšlí o tom, co potřebuje udělat k tomu, aby se nějakým způsobem někam dostal. Jo, to znamená, že já když vemu to, když mi bylo 17-18, tak samozřejmě člověk je mladší, bere to úplně jinak, ale člověk to nebral tak, že tak, jak to beru teď, to znamená, co potřebuji udělat dneska a zítra k tomu, aby to nějakým způsobem fungovalo. Jo, člověk tím tak jakoby nějakým způsobem procházel a spíš právě k tomu přistupoval tak, že když to ostatní dělají takhle a dej jim to, tak já to budu dělat stejně a taky mi to půjde. A pak zjistíš, že ti to nejde. A nevíš, jak je to možný. Jo, takže u mě spíš konkrétně to bylo asi tohleto, že já stejně jako většina lidí jsem žil v tom, že když budu dělat to, co dělají všichni ostatní, že to půjde. A stejně jako většina lidí si myslím, že jsem zjistil, že to nejde. Tak, jak bych si představoval. Takže protože já přece jenom si myslím, že mám jakoby obecně velký cíle a velkou ctižádostivost, když to tak řeknu, a což někdy možná může trošičku vyúšťovat až v takovou jakoby asi aroganci pro některý lidi, kteří mě neznají. Ale obecně ta moje nepřipravenost v té fázi kariéry byla právě tady to, že jsem nerozuměl tomu, co je k tomu potřeba udělat, abych se dostal tam, kam se chci dostat. A jakým způsobem k tomu přistupovat, abych se dostal tam, kam se chci dostat, právě protože když člověku něco šlapalo a fungovalo to, tak si člověk myslí, že je mistr světa, že to tak bude vždycky. A zase když mu něco nefungovalo, tak z toho zase byl hotový, že to je nejhorší věc na světě, že jo, bla bla bla, a dělal z toho tragédii.
ve světě, kde se dělo úplně jiný jo, věci, které mají mnohem větší váhu. To já takhle vždycky říkám, že jako my tady všichni pijeme ve Starbucks $5 kafe a stěžujeme si, že nám tam místo normálního mlíka dali kokosový a brečíme kvůli tomu, když tam lidi nemají někde co jíst a podobně a, jo, a válka a uprchlíci a imigrace a blablabla a já nevím, co všechno možného dalšího, tak se řeší kraviny a tohleto, i když žil sám, že člověk v té fázi nemá ještě jakoby ten odstup, že je mladší, není si schopnej udělat ten odstup od toho, co dělá, aby věděl, že to v kontextu dlouhodobým jakoby nehraje žádnou roli a že to je v podstatě kravina. A to je ten odstup, který já jsem si nebyl schopnej v té fázi udělat a to si myslím, že mě hrozně jakoby poznamenalo i co se týče toho, jaký ten přístup mám teď a jak jakoby funguju teďka. No, takže to je asi takovej u mě jakoby trošičku paradox toho, že já jsem teďka určitě po všech stránkách mnohem víc vybavený na to, aby mi to šlo, aby mi to fungovalo v té kariéře, abych byl úspěšný, ale možná, ale určitě k tomu obecně asi lidi, když budu jakoby specificky mluvit o těch lidech, kteří v tom hokeji, kteří nějakým způsobem v tom hokeji fungují a dlouhodobě se v tom pohybují a nějakým způsobem, když jim řekneš moje jméno, tak nějakým způsobem na mě budou pohlížet, tak oni pořád pravděpodobně jakoby uvidí mě v tom věku, kdy jsem v uvozovkách jakoby měl lepší jméno a byl jsem jeden z těch jakoby talentovaných juniorů a z těch kluků, který se brali jakože, že by se měli jakoby z toho českého hokeje někam dostat a někde jakoby hodně prosadit, tak to je ono, že já jsem teďka po všech směrech mnohem připravenější, než jsem byl tenkrát i na ten úspěch jako takový. To je samozřejmě ten další problém, že já si myslím, že jsem třeba jeden z těch lidí, který kdyby v těch 18, 19, 21, 20 let dostal tu smlouvu v NHL a hrál, tak bych teďka měl úplně jiný pohled na ten svět, úplně jinak bych fungoval, úplně jinak bych se choval. A to myslím z negativního hlediska, že právě já věřím v to, že lidi dostanou v tu správnou chvíli přesně to, co mají dostat. A já si nemyslím, že já, když jsem byl na tom rozhraní toho jo, NHL a draft a tady ty typy věcí kolem toho, tak já jsem nebyl na té úrovni, abych byl schopný dostat to, co jsem si myslel, že bych měl dostat a být schopný v tom úspěšně fungovat a být nějaký přínos pro jakoby společnost a pro lidi kolem mě a tak, což teď si myslím, že jsem, ale teď už zase nejsem na tom levelu, abych se tam možná někdy jakoby zpátky dostal. Já teda, abych byl úplně upřímný, což jsem vždycky. To je trošku hlubší téma, teď jsme trošku šli do hloubky. Ne, to je dobře, ale já teda říkám, jsem upřímně vždycky, teď jsem úplně zbudnil, co jsem chtěl říct. Jo, že já moc nekoukám, jakoby, když si takhle vás berou i na ty rozhovory, že jo, tak všichni víme, kdo tady trénuje v Wolfgate, tak jsem tolik nekoukal ani na to, i s Adamem mě vlastně překvapilo, jakou má jakoby rodinu, hokejovou a tak, no, jasně. Jsem to vůbec nevěděl, jenom takhle jsem koukal nějak na ten tvůj jakoby hokejový profil někde na hokejce nebo něco takového, abych se úplně nestrapnil jako případně jako blbostí, ale nekoukal jsem zase na to nějak tak jako konkrétně, mě spíš zajímá to vždycky jako lidi, jako osobnosti. Jasně. Protože si nemyslím, že někdo, prostě, kdo třeba vyhraje Stanley Cup, tak je něco víc, než právě, jak jsi říkal, s tou třetí ligou. Ale zároveň neříkám jako opak, prostě člověk jako člověk. Ale co chci říct je, jo, už, dobrý. Mám pocit, že jsi měl hlavně smůlu na zranění jakoby ve špatnou dobu, ne? Že jsi vždycky někam přišel a třeba, jak jsi říkal, s tím KHL, ne? Že to bylo jako taková, ne? Já, nebo s tím stehnem? No, hele. 100%, ale jak jsem říkal, já si fakt myslím, že člověk dostane to, co má dostat v tu správnou dobu. A takže já to beru tak, že
že to nebyla smůla, ale že já jsem prostě nebyl připravený na ten úspěch takový, jaký jsem si myslel, že bych měl mít. Že samozřejmě člověk vidí tu NHL, vidí ty kluky v NHL, vidí draft, vidí všechny tady ty věci, to je všechno super. To je jasný, ale ne každej je na ten úspěch a na to, co ta mediální pozornost a tak podobně, to, co je potom jakoby spojený s tím připravený. A já jsem 100% lidský jako člověk do určitý míry i jako sportovec na to nebyl připravený. Takže jsem se k tomu prostě nedostal. Já tomu věřím, že zase, tak jak jsem na tom teď, kdybych na tom byl tenkrát, což samozřejmě není možný, tak by to pravděpodobně celý vypadalo zase úplně jinak, ale já tohle to neberu jako nějaký neúspěch nebo jako něco katastrofálního, já to beru jako fakt, že právě naopak jako něco pozitivního, že díky tady těm v uvozovkách jakoby neúspěchům a tak podobně má člověk tu možnost nějakým způsobem se jakoby vyvíjet dál a posunovat a zlepšovat, že jak po té lidské, tak hlavně po té lidské, tak i po té sportovní stránce. To znamená, že já to vždycky beru jako nějakou takovou možnost se podívat na to, co dělám a jak to dělám a jak funguju a nějakým způsobem se najít si v tom něco pozitivního a nějakým způsobem se posunout na základě toho dál. Takže to už je fakt jakoby taková věc, že jako když vezmu, to je, jako je to prakticky velice jednoduchý, když vezmu lidi, kdyby se zeptal trenéra, který mě trénoval, dejme tomu třeba v nároďáku, v juniorském nebo v juniorce v Kanadě nebo kdekoliv jinde a který mě zná jako člověka z těch 18, 19, 21, 20 let a vzal člověka, který mě zná teď a zná mě delší dobu teď a ví, jak funguju a tak podobně, tak to jsou dva absolutně rozdílný pohledy, rozdílný přístup, úplně jiný člověk. A což si myslím, že je samozřejmě dobře. Lidi, kteří zůstanou furt na tom stejným, tak jo, jako ty nemůžeš být stejný člověk, jako jsi byl, jaký jsi ve 20, jako jaký jsi ve 30. To prostě tam by měl být samozřejmě vidět nějaký posun toho člověka. Co se týče toho, jaký má pohled na svět, jak funguje, jak přemýšlí o věcech, jak přistupuje k lidem, jak jedná s lidma a tak podobně. Takže to je právě to zajímavé na tom, že právě já si myslím díky tomu, že jsem schopný jakoby si hledat ty pozitivní věci v těch v uvozovkách jakoby negativních momentech obecně v tom životě, tak díky tomu jsem byl schopný jakoby udělat obrovský posun dál, ale to jsem byl schopný udělat díky tomu, že v uvozovkách klíčové fázi té kariéry se mi to nepovedlo tak, jak jsem si myslel, že by se to mělo podařit. Protože jak jsem říkal, já jsem si jistý tím, že kdyby se mi to podařilo tak, jak bych si myslel, tak bych teď byl úplně někde jinde a možná by to nebylo úplně jakoby, nebyl by to úplně jakoby pěkný pohled asi. Takže takhle, jak jsem říkal, pro mě je to o tom hledat si i v těch negativních věcech něco pozitivního a na základě toho si nějakým způsobem potom jakoby posunovat dál. Tebecka. OK. Takže tak. Jestli máš další otázky, pojď. Já nevím. Klidně ještě něco nadhodit. Je to super, no. Když to máme. Co bys poradil, ty jsi měl vždycky jasno, že to bude hokej, že jakoby nějakou dobu. Určitě. Ale, teda promiň, celý určitě. Ten život, ale teď v zásadě jakoby, jak jsi říkal, tak plánuješ i to, co bude potom, takže tam musel být nějaký rozhodovací proces, jakoby kam a proč potom. Co bys poradil lidem, kteří se třeba hledají, protože
jako každý jsme jiný, ale mně přijde fantastický to, když prostě člověk je takhle ukotvený v něčem. Mm-hmm. Jako zase samozřejmě, když člověk jde jakoby do extrému, tak lidi říkají zase, že jsi omezený, že jako se věnuješ. A teď nemyslím vůbec, jakoby, že to, že o sportovcích, já nevím, když si řeknu obrovský svaly, mm-hmm. takže to, že je hloupý nebo tak. Ale myslím tím obecně, jako, že když se třeba, nevím, člověk soustředí jenom, já nevím, tak jsou lidi třeba, dělají takový ty transplantace srdce, tyhle věci, musí být odborníci v tom, takže samozřejmě. Máme jenom omezený čas, takže skutečně samozřejmě. Musí se v tom hodně věnovat. Prosím, promiň. Pokračuj. Tak se chci zeptat, jakože mi to přijde super tohle, když právě člověk jako má takhle ten hlavní cíl a dělá ho fakt, jakože vezme 16 hodin denně prostě a jasně. Jako v tom se zlepšuje, že to tě naplňuje na to. Mm-hmm. Ale když takhle si měl ten rozhodovací proces, jakoby, myslím, že spousta lidí, včetně někdy mě, jako já to taky tak sám mám, jakože se hledají. Já třeba vím, že tam jakoby bude vždycky to fitness, jo, mm-hmm. a že mi přijde super právě, že třeba jakoby být trenér je, že člověk jako třeba musí pomáhat lidem, aby měl vůbec tu práci, což je skvělý, mm-hmm. protože já mám spíš tendenci být jako sobec normálně, takže jako to, jako to skvěle většina, doplňuje. To má většina lidí asi, když to nepřiznají do určitý míry. Nevím, no. Ale no, nevím. Ale já přesně vím jakoby, o čem mluvíš a u mě i taky o tom, že co dělat potom a tak víš co, u mě je to takový, já mám podobný jakoby, pohled na to jako ty a zase u mě je to o tom, že mám nějaký s tím jakoby, zkušenosti, snažím se vzdělávat dlouhodobě, nějakým způsobem se v tom pohybovat a hele, já prostě dneska jdu po ulici a potkám 10 lidí a teď vidím, že jo, honí skřížený syndrom, spodní, křivý záda, hlava jasný, dopředu, jo. Vnitřně rotovaný ramena, mm-hmm. jo, vystrčený zadek. A jenom, jo, člověk už takhle rozumím, jako no. přistupuje, že prostě vidíš ty lidi a vidíš ty nedostatky. Hezký gluteus, když vidíš nějakou. Ty konečně, že jo, aspoň občas. A nadváha a tady ty problémy a tady ty problémy. A jo, člověk ty lidi vidí a říká si, že přece jakoby já bych jim byl schopný nějakým způsobem určitě pomoct a mám s tím ty zkušenosti, ale jo, a k tomu se takhle jakoby nějakým způsobem asi dopracuješ ve chvíli, kdy jo, právě ten sport je v tomhle takový zkreslující, že ty, když žiješ v té bublině jenom toho sportu, tak ta bublina prostě jednou praskne, že jo? A najednou ty vůbec nevíš, co s tím máš dělat. Takže to je právě ono, že člověk jakoby těma létama i těma jakoby v fouzovkách zase negativníma zkušenostma se nějakým způsobem jakoby posune dopředu, tak se na to obecně jakoby začíná dívat jinak a nebere ten hokej jako první a poslední, ale bere to jenom jakoby nějakou takovou fouzovkách přechodnou fázi, něco, co člověk momentálně dělá, samozřejmě baví mě to, mám to rád to hraju, blablabla, to je všechno jasný, ale není to nejdůležitější na světě, že jo, pro člověka, takže co se týče toho, že jo, lidi se hledají, hele, jo, vyzkoušej všechno, to takhle vždycky, když jakoby někdo se na to ptá, tak ty prostě nezjistíš to, co tě baví, když nevyzkoušíš úplně všechno, ať je to jakákoliv kravina. A já mám zrovna třeba to štěstí na to, že já bych v tom gymu stejně byl. Přesně, furt. No. Jo, já jsem to prostě vzal tak, že když ráno vstanu a řeknu si, co bych chtěl celý den dělat, tak já bych prostě chtěl být celý den v gym. Prostě, tak, když se tam tak není, tak prostě je to blbý. No. Tak to prostě je u mě. Takže proč se tomu bránit? A to je zase ono, že spousta lidí se hledá právě proto, že jsou tam nějaké jakoby vedlejší vlivy z toho jejich okolí a tak podobně a snaží se někoho jiného uspokojit. Ať jsou to rodiče, ať je to sourozenec, ať je to přítelkyně, ať je to žena, ať je to tohle, ať je to tamto, tak vždycky do nějaký míry to tam jakoby funguje tady to, že oni se snaží uspokojit jakoby představy jiných lidí a pak s tím jakoby tak trošku vnitřně začnou bojovat. No a nakonec to začnou jakoby bojovat i proti těm lidem, kteří se začnou, jo, který
Jo, že jim to začnou vyčítat. Jako přesně bez. Tak, přesně tak, že nakonec to hodí i na ty lidi, jo, a ty vztahy potom nejsou takové, jak by měly být a tak podobně. Takže jako, já si myslím, že tam je strašně důležitý, ano, jakoby brát názory ostatních lidí v podtaz určitě, asi člověk nemůže být úplně jakoby zaslepený, do určitý míry to ne, ale ten rozhodovací faktor by vždycky měl vycházet z toho člověka jako takového, bez ohledu na to, jaká je to kravina. Když prostě někdo rád sbírá známky, tak ať prostě sbírá známky, bez ohledu na to, zase to jenom jako příklad, bez ohledu na to, jak se na to ostatní lidi dívají nebo nedívají, protože vždycky na konci dne to musí vycházet z toho člověka jako takového a nesmí to být na základě vlivu někoho jiného, jo, toho prostředí těch lidí a tak podobně. Takže říkám, já jsem měl štěstí na to, že jakoby mám tu možnost a to, co dělám, bych do určitý míry dělal stejně. Hmm. Takže proč toho jakoby, že jo, nevyužít? Ale teď, jakoby, když jdeš dál, jako myslím, jak jsi právě říkal s tím fitkem a tak, tak co u tebe jakoby bylo rozhodující, jestli to právě s tou posilovnou jakoby tak, že ti to jako chybí, nebo jakože tě to baví. Rozumím, chápu. Zase, u mě to byl prostě takový jakoby postupný vývoj toho, že čím víc toho člověk, že já se o to zajímám, baví mě to, blablabla, takže se v tom nějakým způsobem pohybuju i mimo ten sport jako takovej a čím víc toho člověk ví, tím víc zjišťuje, kolik toho neví. Jo, přesně. Klasika. No. A tím pádem člověk se, nebo já jsem se postupně dostal do takové jakoby fáze, kdy jsem si, jo, jako, kdy když se mě na to zeptáš pro lidi, kteří mě znají dlouho, tak a zeptáš se jich, zeptejš, co by Štěpán, kde by si ho představil, nebo představila, co by dělal? Měl by posilovnu, jo, že to jo. Tak jakoby postupně jo, jakoby rozumím. Se vyvinulo, že nic jiného prostě není logický pro mě s tím, jak já funguji, jak žiju, jak přemýšlím a tak podobně, že to tam prostě všechno jakoby zapadlo. A zase, třeba se to nepovede, nemusí to fungovat, já nevím, jo, jako nevíš, jak to dopadne a jak to bude šlapat, ale to, že to člověk minimálně zkusí a uvidí, jak to bude fungovat a tak podobně, to jakoby, to je bez debaty, že to jakoby se určitě bude dít během několika let, to stoprocentně, ale no, takže jako říkám, u mě to bylo spíš takový jakoby postupný proces toho, že čím víc se o to člověk zajímá, tím víc ho to baví a pak jakoby asi není moc o čem debatovat, no, co se týče tady toho, a to je přesně to, co říkám, čím víc věcí člověk zkusí, tím větší má možnost, že najde tu jednu, dvě, tři věci, které ho doopravdy baví a pak už je to jenom o tom, jakým způsobem jakoby člověk potom postupuje dál a jak moc do hloubky se v tom, co chceš dělat, dostaneš. Ale jo, tak já bych to tímhle ukončil. Tohle byl bonus. Díky moc.